Takže můj druhý návrh víceméně lehce navazuje na loňský návrh, který nevyšel a byl příliš ambiciózní. Letos jsem přihlásil vlastně tento návrh jaksi za méně peněz a méně tím pádem i užitné hodnoty sice, ale myslím si, že by mohl spíše uspět. Jestli můžu poprosit další slide. Zase jde o ten nitroblok nedaleko Butovky a nedaleko metra. Další, prosím. Kde vlastně vypadá to místo, které bych chtěl zkulturnit asi tím způsobem, jak by tam mělo najet. Jo, tohle se musí jakoby rychleji odklikat, ano, to bylo vychytané. Tak, jde o tohle místo. Víceméně vidíte, jsou tam osazené nové lavičky, nicméně ten kruh uprostřed je takový trošku deprimující. Lidi tam hážou odpadky a vlastně není na co se jiného dívat, než na ty odpadky případně. Takže můj návrh vlastně jsou tři věci. Z dřívejšího pískoviště vybudovat záhon trvalek. Druhá věc, postavit tam solární lampu, která by tam trošku to rozsvítila, protože je tam opravdu velká tma v noci. A za třetí, jeden koš, když by bylo lepší se měl tam mít víc, ale může tě tam, pokud vím, není ani jeden. Tady vidíte asi, jak by to mohlo vypadat. Víceméně, i když ty kytky by nekvetly stále, tak já myslím, že by opravdu to místo bylo o dost hezčí, než je teď. Solární lampa, kterou jsem tam umístil, jak si amatérsky, tak ta je použita vlastně z Mášického parku, kde tyto lampy také jsou. A víceméně zde by mohla být bez nějakých náročných napojení na elektrické rozvody také použitá. Rozpočet je nějakých 154 tisíc. Myslím, že to je tentokrát i s rezervou a že určitě není nějak přehnaně nízký. V podstatě by se možná dali pořídit i ty koše ve větším množství. To je víceméně vše, zase detaily budu dál propagovat na facebookové stránce Naše stopa ve Strašnicích. Děkuji za pozornost.